Ahoj lidi, já vás opět zdravím u dalšího videa a dneska to nemám absolutně, ale absolutně připravený, tak třeba bude sranda, třeba se možná přeřeknu, třeba se možná zakoktám a koktám furt vlastně, takže to je úplně jedno. Prostě jsem v lese, mám u sebe kameru, točil jsem si tady nějaký prostřehový záběr do nějaký připravovaný recenze a mám chuť se zase vypovídat do prázdného černého objektivu a mám docela dobrou náladu. Takže jsem si řekl, že by mohla být sranda a jdeme kecat, jdeme povídat nebo já jdu povídat, vy jdete poslouchat, vyberte si. Prosím vás pěkně, tady to budou moje myšlenky o vandrovacím vybavení do přírody. Přístřešek, spacák, karimatka, polštářek, jo? Tady to jenom. Pro mě je to velice důležitá část. Je to prostě vybavení na to nocování do přírody. Ano, samozřejmě, vy teď hlavně vidíte ty videa, kdy já tady blbnu s dřívkáčem, s ohněm, s nožema, co já vím prostě. Prostě se permanentně pohybuju u sebe v lese za barákem. Každý den skoro. Každý den já mám 15 dní práci, 15 dní volno v měsíci a já těch 15 dní volno vždycky dopoledne tady prostě lítám po lese, protože mě to prostě baví. A díky tomu testuju další a další vybavení, že jo. Ale ježiš, to je zase úplně jiný příběh. Já jsem dneska ukecanej, pardon, já jsem si dal teďka kafe, že jo. Dobrý, jedeme dál. Ty vole, já mám dost dneska. Takže tady to budou jenom moje myšlenky o vandrovacím vybavením, o mém snovém vandrovacím vybavením, který si chci koupit. Jo? Už na to nějaký prachy mám a teďka prostě nad tím strašně moc přemýšlím. Takže vy, co třeba s tím máte nějaké zkušenosti, tady s tím, co vám tady teďka budu říkat, tak mi klidně napište dolů do komentářů, jaký to je, na co si dát pozor, nebo vaše myšlenky, vaše názory, anebo váš snový gír na nocování, na vandrování. Třeba co byste chtěli, nebo co máte. Prostě klidně se zapojte do komunikace, dolů pod video, do komentářů a třeba já to přehodnotím a třeba budu zase koukat po něčím novým, nebo se inspiruje někdo druhej, že jo? Děkuju, pište svoje názory dolů do komentářů. Takže vy, co mě sledujete déle, tak víte, že já se prostě věnu takovému ne ultralightu, ale odlehčování vybavení. Tady to vybavení na nocování, jo? Nemyslím můj kilovej dřívkáč, to není moc ultralight zrovna, jo. Takže já prostě, moje představa je, že někde v létě, prostě celý rok, když půjdu někam na vandr, na nocování, tak budu mít lehký batoh. Nejlépe do 10 kilo, protože do 10 kilo mít batoh, tak to je úplně pohodička, fakt pohodička, to jdete na vejlet prostě, jo, úplně neštve vás, že máte prostě ten těžký batoh. A takhle to chci mít já, takhle to budu mít já a na začátek jsem zapomněl říct, super zaříkávadlo, každý ať si dělá, co chce, každý ať si kupuje vybavení, jaký chce, dělejte si se svýma prachama, co vy uznáte za vhodný, tady to jsou jenom myšlenky moje, jo, takže já tady nechci do někoho cpát nějaký svoje názory, absolutně ne, jenom třeba někoho inspirovat. OK, dost okecávání, jdeme na první položku a to je, a o tom přemýšlím strašně moc, to je přístřešek, SMD Gatewood Cape. Je to, teď to můžete vidět na fotce, je to prostě, hodně se to podobá tomu Lenčenu jedničce, který ho mám doma, jo. A tady to je vlastně od firmy SMD, která je docela jakoby známá, která vyrábí XX přístřešků a já jsem se do něho zakoukal už minulý rok. Váží 300 gramů, 300 gramů, jo, slyšíš dobře, 300 gramů. 300 gramů, to je skvělý. Ano, jsou to moderní materiály, super, všechno. Člověk si ho musí koupit, musí si samozřejmě zalepit švy, zatřít švy. Už s tím počítám. Samotný tady ten poncho tarp, já jsem to zapomněl říct, jasně, že zapomněl. Je to dva v jednom. Poncho tarp, poncho přístřešek. Můžeš to použít jako přístřešek a můžeš to použít i jako poncho. Ale já to chci primárně použít jenom jako přístřešek. Já jsem četl v různých diskuzích o tom ponču, takový a makový, a někdo tam třeba psal, hele, jako když celou noc prší a ta plachta, ten tarp je prostě nacucaný vodou, tak není to úplně lákavá, jakoby představa si to ráno oblíknout mokrý a jít, že jo? Je to pravda, že jo? A nebo celý den prší, vy máte na sobě to pončo a pak přijete na tábořiště nebo na bivakovací místo a co jako, že jo? Vy máte svůj tarp na sobě. Samozřejmě, že se to dá, jo? Takže já jenom nechci, aby mi někdo psal, ale ty vole, to je právě takhle na hovno a takhle na prd, jo? Pardon. Takže já tady o tom přemýšlím hlavně jako jenom o tarpu.
jenom jako o přístřešku, ale je to hustý. Já co jsem se koukal na všechny videa na YouTube, co o něm jsou, tak prostě když si člověk otevře tu jednu stranu, tu druhou stranu, tak má úplně nádherný, obrovský prostě bivak. Fakt se mi to strašně líbí. Líbí se mi ta váha, 300 gramů je prostě nekompromisní a je to prostě malej balíček. A OK, je tam to plus, že z toho můžeme mít pončo. Já si myslím, že super. Ano, zapomněl jsem říct, že stojí možná s poštou zdarma 4000 korun. 4000 korun, ty vole. Proto nad tím docela dlouhou dobu přemýšlím a ještě jsem do toho jako úplně nevklous, jo. Takže tak. Ty vole, čtyřka, já vím, to je prostě... Ale je to tak, když chodím do práce, vydělávám si rukama, mám nějakou přidruženou aktivitu, že jo, tak co by ne zase? Já nekouřím, já prostě rvu prachy jenom do toho vybavení. A já nevím, jestli jsem to říkal na začátku videa, ale díky Bohu, já už mám svůj diagnózu, jak mám ty svoje rozbitý kolena a díky Bohu už se to začíná řešit a díky Bohu už brzo zase začnu skákat přes kaluže a zase začnu skákat po těch kopečkách. Takže proto mám tady ty vandrovací myšlenky, teda já je mám celoročně. To je fuj, mě mele huba. Takže SMD Gatewood Cape máme za sebou. Je to prostě taky ultra lehký přístřešek, sakra lehký, sakra drahý. To je všechno. A jako další můj snový kus vybavení a do toho půjdu, jsem o tom 100% přesvědčený. Teď je to jenom zbytečný, když je jaro, že jo, teď bude léto. Tak je to spacák, péřový spacák, třísezónní a je to Cumulus Light Line 400. Do toho jdu prostě. Ano, je drahý, stojí 6,5 tisíce, ale váží 705 gramů. 705 gramů. A je tam komfort plus 2 stupně, minus 4 je limit, jo, na ten bychom se měli koukat jakoby my chlapi, takže beru, že je to prostě do té 0 stupňů, okolo té 0 a lehký minus. To je super, ne? 705 gramů a má to takovýhle parametry. Jako pardon, do něho prostě jdu, jenom teď je jaro, takže já bych si ho teď koupil, měl bych ho půl roku ve skříni a vytáhl bych ho až někde, já nevím, v říjnu, že jo. Tak to je zbytečný se ho koupat teď. Takže do toho jdu prostě 100%. Furt na něho koukám u kluku na Travel Lightu a prostě, no je to můj... Snový spacák, no, protože jako 705 gramů a ta zvalitelnost je pecka. Hele, a k tomu jsem přemýšlel, to mi klidně poraďte, nějaký ždárák. Já jsem minulý rok prodal ten americký vojenský US Goratex, jo, XYZ, vážil kilo, byl strašně velký, byl naprd zbalitelný, ale byl dobrý, jasně, tady do pár x kilometrů do kopců, jo, ale na nějaký dlouhý štreky bych ho prostě nechtěl nosit na tom batohu. Poraďte mi klidně. Já jsem se koukal třeba od firmy High Point, je to tak, High Point Dry Cover, myslím, jo. Ten používá ten Viktorka na cestách, váží čtvrt kila, mluvím o tom dražším samozřejmě, ten váží čtvrt kila, ale docela, jestli jsem se dobře koukal, tak on má ty vole v les jakoby spacák, že ho má nahoře, že to nemá jako spacák takhle rozepínací, jo? Že jsem si říkal, ty vole, do toho furt líst jako do mumie, no nevím, možná jsem se překouk. Takže klidně mi poraďte nějaký žďára, který máte třeba vozkoušený, který funguje, jo? Dobrý, děkujeme, takže to byl v rychlosti ten Cumulus spacák, prostě do něho chci jít. Cumulus, že jo, nějaká věhlasná světová značka, takže tak. A dále máme tady karimatku. A do ní jsem taky rozhodl jít, na ní už mám taky prachy bokem a je to Therm Arrest Neo Air X Lite. Taková žlutá, hezká, to je jedno, hlavně, že izoluje, hlavně, že v noci nebudeme klepat kosu, že jo. Je to nafukovací karimatka, zase lehká, malá, zbalitelná, do malinkýho balíčku, je podle mě menší než tady ta litrová flaška. Má ten teplotní odpor, já tomu nevím, proč tomu chci říkat teplotní koeficient, R4,2. Je to udávaný jako třísezónní karimatka. A váží, pozor, 340 gramů. To je bomba, ne? Jako třísezónní karimatka, to je střela prostě, jo. Já mám teďka tu Climate Insulated Static V, jo, jako třísezónní variantu, já ji teda beru jako celoroční, jo, spal jsem na ní i v minus 6 a prostě cajk úplnej, ale ta váží třeba už 3/4 kila, jo, a teďka, víte co,
jako 750 gramů a 340 gramů. To je sakra rozdíl, že jo? Když právě takhle člověk přemýšlí nad každou tou věcí a pak si to dá dohromady, tak má sakra lehký batůžek, jo? A já jsem vlastně, ano, já mám doma asi 5 karimatek, já mám doma asi 5 spacáků, já mám doma asi 8 přístřešků, jasně. Ty vole, já bych mohl vybavit celý panelák. Pojďte všichni na vandr, jo? Jo, ale jsem prostě nemocný člověk, který pořád chce zkoušet něco nového a pořád hledám nějaký cestičky, pořád koukám na ten trh prostě. A do té termarestky chci jít. Já mám teďka vlastně termarestku harmoniku, mám termarestku, tu harmoniku mám takovou tu letní. Já jsem ji koupil hlavně, když jdu s ženskou a s malou prostě někam na louku, na kopec, aby jsme si měli na co sednout a tak dále. Určitě v létě tady k ohni tu pěnovku, tu vlastně, ona má takový ten vajíčkový profil, jak to do sebe zapadá, taková ta čtverhrana, no určitě vám tady jede teďka fotka, tak tu beru na to prasení prostě, na léto. Pak mám jednu, to je samonafukovačka, ta je dobrá docela, jo, taky ale těžká, a pak mám ty Climitky, no, tu Climate Static V a Climate Insulated, ta, jak jsem o ní prostě mluvil. No a to je všechno. Takže tady to je můj snovej jakoby gear, který si myslím, že do konce roku 2022 určitě budu mít ve svý skříni. Teď jsem se jenom vizualizoval tu skříň, víte, jo? Ona ta skříň je docela jako velká a docela velkou část tam zabírají moje spacáky a moje karimatky a moje všechno, jo? To je jedno. A ještě k tomu, to určitě do toho jdu, to si objednám jako během léta, a to je polštářek. Teďka mám vlastně takový čínský, nafukovací, kolik stojí 200, není vůbec špatný, ale trochu mi z toho ujíždí hlava, jo. A strašně se mi líbí ten, já ho mám teď někde asi napsaný, myslím, že je to Climate X Pillow, jo, když tak si to, hele, já vám dám na všechno dolů pod video klasicky prostě odkazy, můžete se na to mrknout, že jo. Climate X Pillow, to se dělá menší verze a větší verze, takže já si vemu asi tu large, tu větší, to je pak rozdíl asi 15 gramů. Uvidím, chtěl bych si docela na něho šáhnout, no. Uvidíme, přemýšlel jsem i vlastně v Decathlonu si můžete koupit docela obstojný takový jakoby polštářek na to bivakování. Je takový pěnovej, není prostě nafukovací, protože někomu třeba prostě nevyhovuje ten nafukovací polštářek, někomu třeba nevyhovuje ta nafukovací karimatka. Já když jsem třeba spal na svý nafukovací karimatce prvně, po druhý, jak si říkám, ty vole, jako jak se na tohle mám vyspat. Pak jsem jenom trošičku ufouk a bylo to úplná bomba. A už jsem si na to tak zvyk, že by sem nechtěl jít do žádný zase jiný karimatky. Ty vole, když jsem se bavil o polštářku, ne o karimatce, sakra. Pardon? 13 minut, jo, já jsem ukecaný. Pardon, no. Hele, dost. Asi to ukončíme, já už začínám být nějaký zmatený. Takže to je prosím pěkně, si to tady položím, to je prosím pěkně můj snový gear, který bych si chtěl koupit do konce roku 2022. Možná tam třeba něco pozměním, třeba mi někdo z vás něco napíše dolů do komentářů, třeba se z toho chytnu, třeba začnu zkoumat, no, třeba začnu zkoumat další produkty a uvidím, jak to dopadne. Každopádně děkuju za váš čas. Děkuju za všechno, děkuju, že mě sledujete, děkuju, že mě odebíráte, děkuju, že mě palcujete a děkuju, že se díváte. Mějte se co možná nejlépe, mějte se rádi, s ním jak Dalajláma, čau.